Keizonská loď. Blíží se ze směru 2889. Na obrazovku. Spojovací kanál. Jsem poručík Tom Paris z federální lodi Voyager. Čarazik, první a nejvyšší Keizon Ogle. Chci mluvit s vaším kapitánem. V této chvíli mám velení, takže mluvte se mnou. Zeptej se ho, co tu chtějí. Překročili jste hranice našeho území. Proč jste na orbitu našeho měsíce? Potřebovali jsme provést pár oprav. Za chvíli poletíme dál. Neříkáte pravdu. Hledáte tady vašeho velitele Čekoteje. Jak to, že jste tak dobře informován? Je to jednoduché. Zabili jsme ho. Za jakých okolností? Unesl našeho mladého muže. Během jeho úniku bylo nutné zničit jeho loď. Nepochybně jste našli její trosky, takže navrhuji, abyste ihned odletěli z našeho území. Děkuju vám za radu. To je velmi nezvyklá nabídka. Nejvyšší Keizon Ogla dovolí někomu, kdo překročil hranice jeho teritoria, aby odešel pryč nezraněn? Co by řekli tomuto milosrdnému postoji jejich nejvyššího Ogly ostatní Keizoni? Nepokoušej mě, Talaxia, nemohl bych na vás okamžitě zahájit palbu. Vážně? Nilixi. Ne, nemyslím, že bys mohl střílet. Střelba by totiž mohla přilákat nějakou znepřátelenou kejzonskou sektu k vaší tajné tréninkové základně. Ouglo, já velmi dobře znám vaše lodě. Dokonce jsem před několika málo lety prodal Ouglům pár plaxanských senzorů. Nepochybuju o tom, že jste zjistili stejné známky života na měsíci jako my. Některá z těch živých bytostí by mohla být váš kapitán. Jistě jste zjistili značné rozmístění zbraní na měsíci a vězte, že jediným dálkovým povelem můžu způsobit destrukci všeho toho zařízení, tak zničím povrch měsíce i každého, kdo je na něm. Mám dojem, že tohle by nikdo z nás nechtěl. Náhrada za všechny ty zbraně by vás přišla draho. V tomhle regionu jsou těžko k sehnání. Pro nepřátele byste pak byli hodně zranitelní. Odletíme hned, jak se naši lidé vrátí. Všichni, včetně Čekoteje, jestli je ještě naživo. A pokud je s ním někdo od vás, tak vám ho vrátíme.